Přátelé, ahoj. Zdravím vás z úplně fungl nového televizního studia. Je to video i audio tady. A těším se na vás, protože chystáme hlavně s Pepíčkem Voltrem nové pořady pro vás, které budeme samozřejmě prezentovat na YouTube, na Facebooku. A pokud Karel Peterka uzná, že to má tu správnou kvalitu, taky na televizi Šlágr. Takže se na vás těšíme už na Vánoce. Mějte se moc pěkně zatím a posílám hudební pozdrav. Ahoj. Byl country, samá krása, lodě, whisky, holky, co víc si přát. To však není tvoje, utíká mi spása. To já teď vím tak jako tolikrát. Pane, dej mi prosím život plný krás a radostí, abych mohl zpívat dál, tak jako dřív se smát. Pane, dej mi prosím, já tu stojím se žádostí, abych cítil vůni letní vody u koruny vlastná. Odpusť, pane, vždyť si nám to všem slíbil, že dáš spásu, naděj a tvůj ráj. Vždyť já blázen jsem to vždycky cítil, když na lodi jsem poznal ten tvůj kraj. Pane, dej mi prosím život plný krás a radostí, abych mohl zpívat dál, tak jako dřív se smát. Pane, dej mi prosím, já tu stojím se žádostí, abych cítil vůni letní vody u koruny vlastná. Život plný krás a radostí, abych mohl zpívat dál, tak jako dřív se smát. Pane, dej mi prosím, já tu stojím se žádostí,